Dušičky, svátek, kdy lidé vzpomínají na své zesnulé. Návštěvou hrobu a zapálením svíčky tak chtějí uctít jejich památku. Vždycky chodíme s mým tátou a s rodinou synka. Zapalujeme tady svíčky a vždycky sem přineseme kytičku. Tak svíčka obecně symbolizuje jakousi naději, ale tady v těch dušičkách je to ještě návaznost na dobu pohanskou, na keltské zvyky, kdy se věřilo, že duše nebo zesnulí na tento jeden den ožívají a vrací se vlastně na svět. Máme tady hrob, kousek pod křížem, takže jsme tady každý rok. No tak na hrob chodíme každý rok na dušičky a máme tady vlastně oba dva dědy, obě dvě babičky. Problém je zejména před hřbitovem, týká se dopravy, parkování, trhovců a tak dále. A u nás na hřbitově už je situace o něco klidnější. Kriminalita, často zmiňované téma, není na dušičky nějak dramatická, protože hřbitov je plný strážníků. Problém bývá v tom, že během jednoho dne se například naplní kontejnery natolik, že už není kam ten odpad odkládat a je problematické v takto plném hřbitově ty kontejnery vyvážet. Na hřbitov přijde každoročně více jak polovina Čechů. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Rebeka Stoklasová.